Ciao, tady Michal a Dominik. Čau, čau. A vítáme vás u další části z Let's Boardu a tohle je ta část ze Stavíme náš hrad. A co dnešní díle budeme dělat, tak chceš to říct? Tak já ze začátku udělám trženici a goro věže a potom u stěna věžma ještě pomůžu a ještě chci říct, že za kamerou jsme udělali tady ty dva kopce, které vidíte za náma. Jo, ty hliněný, tam je ta, ten hlavou už trošku zarůstá, tak jo. Čeho se pustím stopky, dneska je pondělí, 10. prosince, je 6 hodin večer, před asi 10 minutami jsme udělali ty kopce a jsme natočili silvestrovský speciál. No, video to dalo až v roce 2019. Na začátku. Jo, tak jo, no, já tady tam můžu jít asi udělat ty věže, já si tady vezmu ten koblo. Jo, tak. A já jdu na tu tržnici, to bude velmi easy, takže. Aha, tady ještě díra v té věži, aha. Nevěděl, já tady ještě musím zaházet ve věži díru. A prostě když tak uděláš ty druhý věži, zaházíš podlahu a tam není ta díra, že tam se sadím, že je taky. Jo. Já šel tak prosím tě. Kde? Druhý věži, jak jsme dělali kopec. No. Jakoby pod tou první, tak tam by měla, tam bude pravděpodobně díra v podlaze, ne? No. To si prostě ještě naházíš. Víno. Trávou ne, zatím. Víno. Abo můžeš trávou jít na stranu. A to jsem tady přistavený. Paráda. Kaněli čeká nemilý úkol. Bylo to všechno se vykopat a nahradit to koblem té věži. Já jsem si to tady nemusel vůbec zahazovat. Nachytej. Aha, a já to taky nemusel zahazovat. No. On jsem to mohl rovnou udělat tím koblem, no to je jedno. Tak to, co jsme teďka postavili, tak zase zrušíme. No a už dělám tu tržnici, takže. Ty už to tam máš? Naházený? Tím koblem. No. Tak počkej, to ještě uděláme. Prčec. Až takhle si tě můžu poprosit, jestli to třeba udělat celý. Takže tak v celý ty věži to vyplní tím koblem. Jo. Můžu poprosit. No problém. Přes Vánoce, ty budeš vydávat furt videa? No tam taky budeš mít nějakou pauzu. Budu furt, akorát budu na horách, ale to budu mít přetočený a to jenom kliknu, aby to bylo veřejný z mobilu, takže. Jo. Jak Kdy budeš na svoje, tak horách? tvoje videa, se teda nebo s náma, respektive. Jo. Na těch horách budeš kdy? 27 až 3. Jo. Ale pokud ty hory vyjdou, je možné, že to nevyjde, ale. Podle To je za času. chvíli, tak to už já mám maličku vědět, ne? Co? Tak to už je za chvíli, tak to už nemám maličku vědět, či to je za 14 dní. No, spíš jo. A kdybych neměl pauzu, tak normálně nahrávám dál a ještě k tomu přidám nějaký. A ty neveřejný mi tam nějak budeš dál přes tu pauzu? No No teda jasně, no přes. některý byly veřejný rovnou, takže. Tak, tady se teďka lidi postaví. No. A proč mi to nesedí? Počkej, to je to. Tam se však tady šlo bolo zvýšit, no. Ten pár bloků potom na to nacvakat. To se nám dá udělat to schodiště.
Ajka, tenhle týden to vidíš jak? Že mi neveřejný mým. Já nevím. Tak 10 videí odhadem za celý týden. Jo. Dobrý. A některý byl ještě veřejný, jo, takže. Tak já jdu pokračovat s trhama, protože už to mám. Jo? Jo. Tak jo, tak dík pták za pomoc. Já jdu dělat schodiště. Jak jsi nadělal to schodiště v té první? Se koukni. Schody. Dva bloky, dva schody. Jo, okej. Ach, to jsem docela vymyslel. Tady tohle asi bude trošku jinak, protože... Dva mezera. Možná mi to ještě vyjde. Lol, tak takhle krásně, aby mi to vyšlo. Okej, tady já to udělám jinak, já udělám to čitý ve středu. Takže. Tady dělám to, ten trh, tak takhle to vypadá líp. Jo? A co se tam udělá? Se můžeš jít podívat, jestli chceš. Já nevím, kde seš. U zadní brány. Tady seš? Jo, to vypadá špatně. Aká je to? Je to na sebe, že házet asi vledžry, ne? Jo. Tady je villager už. Já jsem udělal takovou fintu. Jako? No, jakože jsem tady vykopal dva bloky, jenže jsem dal na ten spodní slep, takže on je i ten vesničan vidět. Do prdele, ale tu ten není vidět. No ale já tě nechci zabít. Ale budu muset. Počkej, když to budeš, prostě zabiješ. Ale prostě nutné ztráty. No, na stavbě se tohle stává. Při Eiffelovce ani nevím, kolik jich mohlo být těch lidí. No, celkem dost. Myslím, že vlastně stačilo malý lidi na kolísání nahoře a tam to bylo jasný. No, to. Na přes 300 metrů. Tam si mohl být down do 2 sekund. To. No, to ne. No, to ne, ale. No, když se si někde opích, to. Tak to jo, jenomže. Samotný pál, tak to trvalo víc. No to mohl určitě. Tak kolem 10. Cirka kolem 10, by si myslím, že to bylo. Trošku, jako by si skočil, tak to spadlo cirka kolem 10 vteřin, myslím. To je vlastně 10 metrů za vteřinu. No. A je vlastně tady víc, to je víc jak 10 metrů za vteřinu. Nevím. Takový předvánoční témat, jo. Jo, já budu za chvilku schodit ještě v první věži. Dobře, já budu, já zatím dělám tady trhy. Natáčí, no, nevím. Zbývají, dal, pak mi ještě zbývají další tři. No, s tím já ti ještě potom pomůžu, takže. Jo. Když se s tutě nebudu tak cácat. No to ani je tak na dlouho, jak to tady na chvilku. Udělat podlahu, udělat strop. No, propojit to schodištěm. A doufám, že tam to schodiště nějak dobře vyjde. Jo, ty, a tady je to má. A je, protože nahledou střecha hotová. Možná pod sebe jsem měl nejdřív udělat to schodiště. To jak na to říkáš, jak na to schodiště? Pěkný. Jo. Já bych chtěl udělat nějakou stráž, takže... No, jak to udělat, aby oni mi tady neudělal atentátus. No. Co? Aby mi je zdrhli.
Oh. Tak si nejdřív postav nějakou koji, ne? Jo, jakože oni hlídají v takový koji nějaký, to není špatný nápad. Jako mají ty britský stráže třeba. Budeš tady hlídat, jo, chlape. Ne, že nás Jo, a že když ohrožíš. mu nehodíš brdní, že se na sebe nevezme, to je škoda. Jo, to by taky mohli přijít. A nebo, ježiš, no, tak tebe jsem hitnul, tak. Když to takhle třeba hodíš na zombíka, to mu udělá. No tam dát zombíka. Teoreticky. No hodit zombíka. Máme obtížnost a spavnovali by se pod tím hradem. A jo, to je vlastně fakt tak nic. A všude jinde ještě. A ne, nejde to, tomu, když hodíš brnění, tak se to vezme. Já vím, aby byl v obraně. Nic, tak to je jedno. Nebo tam můžeš dát takový ty armor standy, nebo jak se to jmenuje. To ale to mi nepřijde tak živý, já to chci mít trošku živý, takže. Jo. Jinak bych to tam samozřejmě dal. A od to je trošku zbrojí, a tam mám těch armor standů tři tento, takže. No tady je dia, zlato, iron, tady ta pičovina. No, Pain. jako žena. Dobrý. Jo, tak. No, já to mám. Super. Tak já tady Takže po... ještě tady teda udělám jednu věc. O, jak je ta střecha? Jo. Tady. Já mám akorát tohle to lidi. Nejmenší designový prvek do té věže. Uděláme takovou menší bránu. Hvězdná brána. A já udělal jsem něco podobného, jako máš tady u vchodu prostě bránu takovou menší. Jo. Umří, že? Tady. What the fuck? Počka, to takhle nesedí. To tady nesedí. Jo, dobrý, už vím. Teď sedí zase blblu. Zase blblu. Neberte se. Teďka napomeňte na to, co jsem řekl, že to nesedí, sedí to. A doufám, že to sedí. Jo, sedí to. Když uděláme tohleto, tak to bude krásně sedět na střed. Dobrý, dobrý. Kvalita, kvalita. Jo? To jo, pěkný, pěkný. Chlapi? Co ty projáš? Jsem tvůj král, uvědomíš si to? No, já jsem ti úplně uprdel, no. No, jako pěkně se to tady vyvíjí. Chlapi, bohužel jste zavřen, takže když budete chtít na tamten záchod, tak to asi tam nedostanete, takže... Soráč. Jo, tak se pojď pojď, tak jsem to udělal. Okej. Počkej, jenom vemu jednu ex petro patronum věc. Proč? Jo. Nějak. Já tě o tom o to poprosím, jestli jsi tak otáčkovo. Já už tak pokračoval s další věží. Já jsem už Jo. tak prostě osvítíš tady tu. A teď tady koukám udělat cestu do toho, okej. Počkáš, že tu věž nemám vlastně, ještě nahoře cimbuří. Takovou slevy. No. No a ty stánky ještě taky nemám, takže. Zase se s tím prcám. Dva. Trošku tempíčko bych mohl. Nečko neříká, to musí stihnout dneska. Ale tohle je taky lehký, abych ti taky trochu pomohl. Pravděpodobně taky nestihnu, protože je 14 minut a mám o toho teprve první věž. Rád, že to jako krásně vyšlo. Tak, jeden, dva, jeden, dva, jeden, dva. Posvítil jsi to tady tak nějak, prosím tě? Co? Posvítil jsi to tady tak nějak, prosím tě? Jo, svítil. Když se třeba potom osvítíš, nebo já to osvítím ten vršek. Tady zatím je 6 stánků bude. To je Jo? solidní.
Jo, to jo. Takhle. No, takhle. Tak, konec toho zbyt, pěkně, pěkně. Tak ještě tady trošku chybí. Dáme. Bych jim to mohl ještě takhle mezi. Oh, teď mi ale napad. Docela dobrý nápad. Jo, taky. Počkej. Jestli se mi to podaří. Před hradem. A co říká, jakýho stávku je jeden nápad? Trošku na design ještě vršku. No jo. No. Si chceš, jak se můžeš podívat? Jo, za chvilku jenom tady. Ale zatím ne to. Oha. Jaký dělo. Dělo jsem tady takový úděl. Jo. Stačí zkusit. Asi jedno, protože je velký jak kráva, takže když vystřelí, tak se ničí půlku země. Je. Kde jsi to udělal? No tady. Možná ještě bych udělal to jedno. Kde? Vedle. Když tady udělám. Tady místo dřeva si teď vemu stone bricky. Ale to tady máš takhle no, dozadu. Jeden. No, dobrý. No. To vypadá dobře. Jo, když si zapojíš na tu jednu věž. OK. Ale co ty na to? No, tak to vypadá hodně pěkně. No. Tak jo, no, tak. Myslím, okay. Že ještě uděláme asi jednu a už bude konec, ne? Nebo chceš tady si nějak pomoct? Jo, já ti pomůžu jenom. Já jsem tady ani dělal dvě, jestli si robí. Dobře vzpomínám. Jo, když mi pomůžeš, tak to potom uděláme ještě tamto. To. Smeš. Ještě máme nějak pošéfit. Jak ty tady máš? Aha, ty to dáš pod dva. Děláš na přeskáčku. Děláš takhle, aha. No. Takhle. Když ti to ale spojí. Mě to nevadí. Je to i docela, kdyby pršelo, tak ať se máš kam třeba schovat. No, jako tržiště musím říct, že se mi docela povedlo. ty vesničení tam. No, tak, tady je takhle. Tak já ti jdu tady pomoct to věží. Jo. Akorát si vám ukobl. Počkej, jaký kobl, něco kobl. Na zem, ne? A ještě udělám cestu. Jo, tak já ještě udělám tu cestu, tak. Jo. A tady je díra. Jo. Taky nedělám, tu díru tam nechci. Jenom má jen díru. Ano. A byla díra taková divná. Jo, to jsem asi dělal já, když jsem zkoumal ty kanály. A zapomněl jsem jí zahávat. Jo, hraje tvoje nostalgická hudba. Teďka mě. Jo. Hra je taková příjemná. A už asi dohrála.
ta je hotová. No a tady ještě rozpávám to. No to je dokonce pizza, tak jo. Tam zrušíme. Nechci. No, blok ještě. Kázal ničím. Blok. Asi nějak přehlídl, nebo to byl nějaký bug. Asi přehlídl spíš. A je to možný. Ne? Já jdu ještě v té druhé věži udělat cestu a to. Jo. Ty se můžeš pustit do toho schodiště, jestli chceš. Ale máš ty minuty, je 21. Jo, to stíneš za těch 9 minut udělat svůj. No to nevím. Já ti potom ještě. Můžeš to stihnout, jestli to chvíli udělat 10 minut. No nebo můžem udělat, jestli mi pomůžeš tamhle to vykopat, já tady udělám zatím tu cestu. 1, 2, 3, 4. Jo, si jo, počká, jenom čtyřka. Nevím, co už to tady ty. Neviděl, jo. Kopeš to, jdeš tak? Já, počkej. Už tady udělám bránu, rychlosti. Já, dobré. Takže počkej, jak má to tady bude, tady to bude docela ta sranda jako. Proč to tady takhle době? A nevím. Tam by to mělo začínat až tady. To je to nevím co, ale když to tady dělá takhle. Ale co tady ta brána bude dělat hodně špatně. Co tady to opraví. A tam bude tady ta věc trošku. Bude to tady mě moc nevycházet. Musí plnit a šumí ti mikrofon. Jak to? Nevím, ale hrozně ti to šumí teďka. Už je to dobrý. To úplně prostě jako již. Hrozně ti to šumí. Se na to kouknu potom. Je ti to dobrý, ale prostě jako hrozný šum to byl. Já jsem teďka zahýbal s mikrofonem, takže. A to bylo asi ono. Vyhejbej. Proč si podejbeš? Co? S ním furt hejbeš. No. Hejbej, to se dá poslouchat, ale. No. Tak už je to dobrý, že tam šumí. Jo, vypadá docela good. Se na to koukneme z výšky, no. Pěkný, pěkný. Tamhle už to je, takže. Jo, tak jednu věž máme, ty jsi udělal to tržiště, takže zase ani, že jsme nic neudělali. Jo. No. Asi to ukončili kde tady, ne, když to vidět takhle, co jsme dneska udělali. Klad tím. Kde? Jo, no, tady. Jo, takhle bych udělal screen. Ok, já se víc k tobě. Přitulím. Já screenuji. Ok. Mám. Tak jo, jak mi to tady pro něco končíme. Děkuji vám za skvělý, doufám, že se vám to líbilo. Pokud tam zapomeňte hodnotit. A já se vaše moc si přečteme, no. No. Tak udělali jsme sice nic velkého, ale co jsme vlastně udělali? Dominik udělal tržiště, já jsem udělal jednu věž. Udělali jsme cesty a podlahy v těch ostatních věžích, tam Dominik ještě udělal dělat takový menší designový prvek a no, zase teda někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Čau.